Pán promluvil k Mojžíšovi. Sešlu ještě jednu ránu na Egypt. A ta bude tak hrozná, že faraon už nebude mít na vybranou a nechá můj lid odejít. Dnes o půlnoci zemře vše prvorozené v celé zemi. Nikdo neunikne. Zahyne každý od prvorozeného faraonova syna k prvorozenému synu nejchučího otroka a také vše prvorozené z dobytka na polích jen izraelské děti zůstanou nedotčeny. Tento den bude pro všechny budoucí časy znám jako Pesach neboli Přesnice. Neboť dnes v noci přejdu přes celý Egypt a můj národ se stane svobodným. V každé domácnosti nechť zabijí beránka a ten buď rožněn a potom sněden s hořkými bylinami a nekvašeným chlebem. Veře je vašich dveří, ať jsou poznačeny krví zabitého zvířete, abych, až budu v noci přecházet, mohl pominout domy krví označené. Můj Žíž zvolal svolal všechny své mudrce a rádce a oznámil jim, co mu pravil Bůh a jak mají tento den Pesach světit po všechny budoucí časy. Nadešla půlnoc a pán přešel přes zemi. A tu se rozlehl veliký nářek a křik. Kromě izraelských nezůstala nezasažena jediná rodina, smrt byla všude od faraónova paláce k nejtemnějšímu vězení. Od domu bohatého kupce k pastvině pod širým nebem, prvorození, jak člověk, tak zvíře vydechli naposled a zemřeli. Faraon v hrůze vstal ze svého lože a poslal pro Mojžíše a Árona. Vezměte svůj národ a odejděte. Odejděte z mé země a vente sebou všechen svůj brav i skot. Egyptané byli zděšeni. Prosili Izraelce, aby odešli co nejrychleji a zahrnuli své dřívější otroky stříbrem, zlatem a klenoty. Tak se stalo, že po čtyřech z třiceti letech porobení konečně děti Izraele se svými stády bravu a skotu i se vším majetkem opustili Egypt. A bylo jich šestset tisíc mužů, žen i dětí.